Já jsem trefil Honzu, on tam zase zaškobrt. Já jsem nemohl. Kurva. Ty koberce kloužou furt, ty vole. Kurva. Debilní, ty vole, couvání, to už je po třetí, ty vole, skutím. Vůbec to necouvá, ty vole. Teď vůbec nebrzdí. Tělo na tělo. No, promiň. Ne, Maria. To jsi silnější, jo? Vidíš, že to je ještě hlavní maso, víte? Parvačíčka. Thank you.
pojď těsný, Honzíku.